I realitní makléř potřebuje někde bydlet. Proto více než jindy já řeším ceny bytu. Sleduju nabídky, koukám do grafu a zjišťuji, kam až to poletí. Dělal jsem to vždy, ale teď z toho vycházím i já s rodinou. Každým rokem dáváme dohromady s kolegy čísla, která nikde jinde nenajdete. Nejsou to žádné nabídkové ceny z realitních serverů. Jasná a přehledná data realizovaných zakázek, která prošla katastrem. Pokud zvažujete prodej, hvězdy jsou vám silně nakloněny. Za poslední rok došlo v Brně k 25% nárůstu cen. Bytů na trhu bohužel nepřibývá a je jich stále nedostatek. Od nového roku banky přitvrdí. Česká národní banka totiž zvedla úrokové sazby. Banky si tím pádem půjčují za vyšší úrok, což promítnou do nových hypoték a refinancování. Zároveň budou znovu zavedeny ukazatele DTI a DSTI. Jsou to omezení, na jakou vyšší hypotéky vlastně dosáhnete. Ceny již nepůjdou tak raketově vzhůru jako letos. Avšak žádné snížení nečekejme. Kupujících bude pozvolna ubývat a tím se zřejmě prodlouží i doba prodeje. Neočekáváme rychlou změnu stavebního zákona, takže nová výstavba bude stále pomalá. Zajímá vás něco dalšího? Klidně mi zavolejte nebo napište. Jo, a nezapomeňte dát like, sdílet video a přihlásit se k jejich odběru.